V malé hospůdce uprostřed bažantnice ležící za městem bylo jednoho večera hlučno i ticho, jak kdo chce. Protože když je více osob pohromadě a jen jedna z nich hlučněji a výstředněji se chová a druhé pak zůstávají skoro němými, může se říci obojí. A opravdu skoro všichni přítomní, jichž bylo zde asi pět nebo šest, se trvali v mlčení a jen jedna osoba z nich mluvila hlasitě, rozkládala a zpívala. Více však k vlastní zábavě, jak se zdálo, než k zábavě ostatních. Hlučící muž byl rozložité postavy. Široká pravá ruka se stále držela rukojeti džbánu a levá, sevřená v pěst, doprovázela každé slovo udeřením o stůl, takže při ohnivějším hovoru se podobalo tlučení výřícímu bubnování. Ostatní byli prostí venkovští sedláci a nezdáli se být jeho přítomností příliš rozveseleni. Teď právě dospíval nějakou veselou píseň a doprovodil poslední slovo své písně rázným udeřením o stůl, takže džbány poskočily a o stůl opření sousedé se rychle narovnali. Jak si vyzývavě teď zpěvák hleděl po sousedech. Vy jste dnes nějak veselý, pane malý. Eh, co, pane malý? Proč mi neříkáte hrobníku? Co pak se stydím za své řemeslo? Však byste se vy, babi, k němu nehodili. Eh, jsem veselý? No ovšem, že jsem. Dejď se mě daří. Dnes, chvála Bohu, tři pohřby. <laughs> Co bych chtěl člověk víc? Ale, ale, vy se. Jako rozumný člověk, to se ví. Eh, nemohu pochopit, že naděláte tolik povyku se smrtí. Co se narodilo, musí umřít, pravil pan Farář. A já povídám, že umírání je docela rozumná věc, nejrozumnější, kterou znám. Co pak chcete, aby svět byl kvůli vám jiný? O to se zde nejedná. Myslím ale, že bychom mohli začít o něčem jiném. Podotkl vysoký a urostlý muž v jednoduchém obleku s upřímnou tváří, který jediný odpovídal. O něčem jiném. A nač to? Olo to... Alespoň se naučíte umírat. A to vám bez toho schází vy, baby. <laughs> Každý se té smrti bojí, jako by smrt byla bůhví jak bolestná. A zatím o ní nikdo nic neví. Jen se s ní seznámte. Bude vám alespoň lhostejnější a přijdete na to, že člověk může být lehce necitelný. Pak si nebudete alespoň myslet, že když někoho pochováváte, musí být celý svět smutný. Hloupost. Každý myslí, že ostatní lidé musí slzet s ním. No, v tom ohledu vy si mějte, jak chcete. A my zase, jak chceme my. Odvětil prvnější. Hned však, jako by si nechtěl hrobníka znepřátelit, tázal se mírným a přivětivým hlasem. A co vaše lidunka, to hezké děvče, nebude se snad vdávat? Děkuju za optání, nejspíš asi nebude. Vždyť ale hoši po ní blázní. Ovšem, ovšem, však je to také děvče. Hezká jako hravěnka. Mně není podobná. Trochu spíš matce. Odmlčel se hrobník a zahleděl se přímo před sebe. Kterou utloukl. Podotkla Šenkýřka šeptmo ke svému, jako všichni přítomní, němému muži. Ano, právě tak chladná a vypočítavá. Ta se tak lehce nevdá. Však už to naši hoši pocítili. Dva z nich už jsou pochováni, umořili se. A Venčíkův, ten už se také tak podivně kolem kostela plete. <laughs> Mám z ní radost z té holky. Zaopatří otci alespoň práci. <sík> otci. Přítomní se za chvíli. no, oh, no, oh, oh, jen se nelekejte. Vás už to s ní nepotká. A ti hoši? Bez toho každý říkal, že o ně není škoda. Pochoval jsem je zrovna jí pod okna, aby měla radost. Vez toho chudinku málo co těší. Vy zrovna blednete, no, jenom nepokažte zábavu. Podejte mě ruku, mlynáři. <laughs> no a teď o něčem jiném. Eh. Ti mladí lidé tam leží jako kvítek v čerstvém písku. Eh. Měl jsem dnes zase svou podivnou chvíli dodal hlasem skoro teskným. Mlinář položil svou mohutnou ruku ostýchavě do ruky hrobníkovi, ačkoliv jeho dobrosrdečná tvář nezapírala jakýsi stupeň soucitu. To vám je protivné? Co pak se mě bojíte? Teď já nepouzbývám živé lidi. Co se mně dostane do rukou, je samé zbytečné harampádí, prázdné lepky, zcvrklá kůže, údy bez citu, kosti bez síly. Eh, mně se ale zdá, že se vás už zase dotýkám. Teď jste opak těch, kteří nemohou vidět slunce a bojíte se smrti a noci jako děti. Jsem snad nějaká zbytečná osoba? Ale vám pomáhám, abyste byli dobrými lidmi. Jen poslížte lidi a dávejte pozor na vlastní řeči. Kdo je už pochován, je u vás zcela dobrým člověkem. O těch mých sousedech nepromluví nikdo jinak než pochválně. Oh, a kdybych já nebyl, byl by jiný. Jenže. Já se zvláště hodím. Člověk musí být živ! Hrobník vyskočil, zatočil džbánem a začal zpívat chraptivým hřmotným hlasem. V tom zařinčela nejhořejší tabule u okna a skleněné střepy zazvonily o podlahu. Všichni bez toho už napnutí hosté poděšeně vyskočili. I hrobníku uvízl hlas. Odpustte, Nemohl jsem otud rozeznat sklo a myslel jsem, že je okno otevřené. V měsíční záři bylo vidět jezdce, který přitočil svého koně k samému oknu. Hospodský, přijďte si pro peníze a udejte mě cestu do L. Tichý na druhé straně městečka ležících hřbitov byl polit měsíční září. Jeden kout hřbitova byl zastíněn vrbami a jinými smutečními stromy, na ostatním hřbitově bys byl v jasné záři mohl rozeznat každý zapadlý rov, každou nevyplněnou jámu, ba i každou travičku. Tato část byla chudá a pustá a v bledém světle se podobala spíše písčité pustině. Jen tu a tam vyčníval šedivý křížek, a klonil se jakoby v dřímotě k zemi. Teprve kolem malého kostelíčka bylo zase několik starých stromů a vedle stojící pěkný hrobníkův domek byl pokryt vinou révou a obklopen živými záhonky. Stromy kolem kostela ani nezašuměly. Všude ticho, mrtvo. Jen u okna hrobníkova domku šepot, ale přidušený a chvějící se. Okno bylo otevřené a uvnitř stála ženská, bíle oblečená postava, již nebylo možné kvůli stínu utvořenému révou dobře rozeznat. Pod oknem stál muž opřený o zítku. Lidunko drahá, což by jsme opravdu ani trochu nemohla mít ráda. Lidunko proč neodpovídáš? Oh, ty jsi ještě tady. Já už na tebe zapomněla. Lidunko. Ne. Vidíš, jsi mil hostejný jako všichni ostatní lidé. Právě proto ti ale nechci ublížit. Jsi měl hostejný jako všichni. Nenamáhej se. Mě sice s tou tvou láskou nepřekážíš, ale ublížíš třeba sobě. Mně se zdá, že to, co vy nazýváte láskou, je nemocí duševně chorých lidí. Já jsem zdravá a nerozumím tomu. Ty ovšem víš více než mi zdejší. Byla jsi dlouho v městě neskušenou a sicerou... Odpust lidunko, že jsem mladík v rozpacích zmlkl. Jak se to stává prostému člověku, když nemá oproti vzdělanějšímu dost slov, protože cítí, že se zcela ostře nedovede vyjádřit? Pověrčivý jako ostatní. Co je mě potom? Vždyť se vás nikdy neptám, co si o mě myslíte. A ty bys opravdu nedokázala milovat. Co bych vám to vykládala, vy tomu bez toho nerozumíte. Já nevím, je to u mne chladnost. To ale vím, že je mě celý svět lhostejný a že mě pra nic nevadí, že i já jsem celému světu lhostejná. Jiné bolesti než tělesné necítím, ale také ne jiných radostí. Nedovedu se zasmát, když vy se smějete, ale také ne plakat, když vy pláčete. Na váš pláč se dívám jako na dešť. A vašemu smíchu se vyhýbám proto, že mě trochu překáží. Nezlobím se ale pro tyto malicherné věci. Vždyť vám právě tak nerozumím, jako vy nerozumíte mě. To ti tedy nebylo líto ani Josefa, ani Karla, když se pro tebe umořili? Samozřejmě nebylo. Jinak bys nedovolila, aby byli pochováni zrovna pod tvá okna. No, já to nechtěla. To byla otcova vůle. Ostatně, nechci říci, že bych považovala činy těch mladíků za hloupé nebo zbytečné. Každý ať jedná, jak se mu líbí. Ani nevím, co tím dosáhli. Jozef se dal na vojnu a zakrátko se k smrti choravý vrátil domů a Karel se utopil. Ty nemáš srdce. Mladík se zdvihl a bez dalšího slova se se sklopenou hlavou ubíral pomalu od hrobníkova domku. Nalez zbytečně přes zeď, můžeš vraty. Dej ale pozor, ať se neuhodíš, je tam naházeno ve stínu nářadí. Mladík kráčel náhle rychleji dál. spovzdálí pak zavrzal vrata a zase bylo všude ticho. Mrtvo. Po nějaké chvilce vykoukla dívčí hlava z okna. Rozhlédla se lhostejně po hřbitovu, podepřela hlavu odlaň a zadívala se na měsíc. Takže plné světlo oblilo její hlavu. Byla to překrásná hlava. Obličej plný ovál, nosík krásné formy, ústa malá a ušlechtilá, čelo vysoké a oko velké a tmavé. To oko bylo však zamžené a bez lesku. Alespoň se tak v měsíčním světle zdálo. Světlý plavý vlas byl zčesán do týla a nyní už rozpuštěn, takže po ramenou splývaje se ztrácel ve stínu okna. Chvilku se dívala nepohnutě, pak se její rty z lehonka otevřely a jakoby v zamišlení zašeptala. Že Nemám srdce? Její ruka mimovolně sáhla k srdci a dívka se zase dívala v hlubokém zamyšlení na měsíc. Sledovala zadumaně to veslující bledé světlo na jeho volné pouti. Z dálky se ozval chvatný koňský dupot. Náhle přestal, dívka ale ničeho nepozorovala. Měsíc se už klonil ke vzdálené hoře. Zase zavrzla vrata a spěšné kroky směřující k domku šustily hřbitovem. Dívka byla vytržena ze svého zadumání. Zbuď honem Frantíka a tetku. Frantíka tě neotálí, vezme Máry a přijde okamžitě za mnou na hráz. Rozsvíjte světlo. Za několik minut kráčel už vysoký muž, nesa na ramenou Máry chvatně za ním. Okna domku zazářila. Netrvalo to dlouho, vrata se rozevřela do kořán a hrobník vnesl se svým pomáhačem na hřbitov opatrně jakéhosi člověka nataženého na márách. Za nimi vešel osamělý kůň, zastavil se a pronikavě zařechtal, jakoby v největším strachu. Nosiči zase postavili máry a mezi tím, co hrobník zavíral vrata, uvázal jeden koně ke skobě ve zdi. U domku se otevřely dveře, nosiči vešli a postavili máry do prostřed prostrané předsíně. Lidunka jim svítila. Na márách ležel mladík štíhlé postavy, bez dechu, bezevší známky života. Mocná prsa se ani nepohnula. Na prsou spočívající bílé a útlé ruce se nezachvěly. A hlava trochu k pravé straně nahnutá, nejevila nejmenšího hnutí. Hlava měla ušlechtilý ráz, brada byla hladká, hořejší red byl pokryt měkkým černým vousem. Nad lehkým černým obočím se vypínalo vysoké hladké čelo, obklopené havraními kadeřemi vzdor okamžitému nepořádku, překrásnými. Hrobník rozepnul mladíku v šat, třel spánky a jeho prsa, ohledal hlavu a krk, vzal zrcadlo ku pomoci a konečně rozhodně pravil. Nic se naplat, mrtev je, mrtev. Osel hospodský, povídal jsem mu to hned, že je ta cesta nebezpečná, neználí Čerta měsíc. Ten právě jen tolik svítí, aby člověk viděl na zlámání vazu. A budeme muset mrtvolu Bůh ví, do které krypty dodat. Neznáte ho? Neznám. Teď ho ale vyneste do komory. Což se nepodíváte, co má u sebe. Ne, však ho v komoře nikdo neokrade. A až přijde komise, ať si ho sama prohlídne. Lidunko, svít nám. Co pak to děláš, holka? Lidunka zde stála jako by zkamenělá. Její tělo bylo nahnuté ku předu, rty pevně zavřeny. Její velké oči, upnuté na mladíkovu tvář, jako by se do ní vpíjeli, se zdály být ještě větší, ale skly se nyní podivnou září. Otcova slova ani neslyšela. Pomáhač otevřel dveře, chopil se zase már a kráčel s nimi ven. Lidunka šla jako ve snách se svítilnou vedle nich a nespustila z mladíka oči ani na okamžik. Když vyšli, spatřil kůň světlo a zařechtal ještě pronikavěji. V komoře vedle domku složili máry. Hrobník vzal špagát, vysící na stěně a ke zvonku připevněný, a zatočil její mladíkovi kolem ruky. Nemůže se mu chtít zazvonit, ale kvůli pořádku. Ale lidunko, co pak to už zase dnes děláš? Lidunko! Lidunko! Lidunka se zachvěla a dívala se udiveně na otce. Což toho neboštíka? Znáš? Ne, U hrobníka bylo po malé chvilce zase ticho. Všichni spali, výjíma Lidunky. Lidunka ležela s očima otevřenýma na svém loži. Divné myšlenky kolovaly její hlavou. Tím divnější, že podobných nikdy neměla. A snad právě proto, pro tuto novost se jim volně podávala a rozpřádala je dál a dále. Zaplétala se v lesklou síť, jež ji vždy víc a víc svírala. A přece jí přitom bylo tak mile a blaze, že se z toho ani vymanit nechtěla. Stále měla před očima obraz krásného mrtvého mladíka. Nikdy neměla některá krásná tvář na ní takový účinek, jako tato mramorová, chladná a přece výrazu plná tvář mrtvoly. Nevěděla o něm nic, ani jak zahynul. A právě proto mělo její vědomí nejširší pole. Předstupovaly před ní nejrozmanitější a nejbůjnější představy, jež se všechny utvořily kolem mladíkovy postavy. A zase nále v mlze se rozplynuvše jiným ustupovali. Všechny ty obrazy měly ale podivně mrtvý ráz. Krajiny se stávaly z opalizujícího ledu, sevítícího sněhu a mrazivého drobnými krystaly naplněného vzduchu. Vystupující osoby se jevily toliko, co sloupky a proutky mlhy. Jejich hlavy a hluboce zapadlé chladné oči byly šedé, trudného výrazu a ztrácely se zvolna se rozplývajíce. A nad tím vším vynikal mladík. Bledý a krásný, mrtvý a přece svěží. Nikdy nepocítila dívka zvláštní sílu fantazie. Nikdy jí obrazotvornost nepředváděla její sny živé. Nyní se náhle vzbuzená síla rozvíjela stále bujněji. Stávala se divější a rozila jako lavina stále vzrůstající zkázou a záhubou. Na okamžik opustili dívku skoro smysly. Hlavou jí to vířilo a bouřilo. Náhle ticho. A zdálo se jí, jako by z dálky bolný hlas k ní volal: Ty nemáš srdce. Zatřásla divoce hlavou a hned se jí zase zmocnil nový přelud rozohněné fantazie. Zase před ní stál mrtvý mladík a toužebně po ní rozpínal ruce. Prudce vyskočila, přikryla se velkým šátkem a rozsvítivši svítilnu, zastínila ji šátkem a kráčela pozorně do přecíně. Zde sněla klíč, otevřela si z dveře a blížila se ke komoře. Se skoro zimničním chvatem otevřela komoru a vkročila. Plné světlo svítilny padlo na mrtvolu. Dívka postavila svítilnu vedle její hlavy a zadívala se opět do tváře. Něco nevýslovně mocného vábilo a táhlo ji blíž a blíže. Klesla na kolena. Její hlava se blížila víc a více k mladíkově hlavě. Konečně náhlé schýbnutí a na mrtvých rtech zaplálo horoucí dlouhé políbení. Jejím tělem chvěla zimnice, cítila chladnost mrtvoli, vpíjela jen otravující chlad do sebe a nemohla a nechtěla se odtrhnout. Nevysvětlitelný a nepřirozený city opanoval. Náhle se konečně pozvedla. Její oko zářilo až v šíleně. Její křečovitě se chvějící ruka se položila na mrtvé mladíkovo srdce. Tývka srdce. Tívka se vrhla na mrtvolu. Podobala se nyní spíše upírovi než člověku. Smysly ji opustili. Nastalo ticho. Na mrtvém srdci doklepávalo a vychládalo srdce druhé.